Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Miroslav Krejčíř. Pan doktor Krejčíř je vystudovaný lékař, psycholog, ale věnuje se, dá se říct, vlastnímu konceptu, nebo jak bychom to nazvali, vizuální jazyk. Vizuální jazyk. Jak poznat člověka? Podle jeho vzhledu. Podle jeho vzhledu. A do toho vzhledu patří oblečení, chování, všechno. Úpravy, vlasů a podobně. Co byste řekl na Hanu? Už jsem to říkal, už jsem se na ní díval v zákulisí. Jo, no. Já taky, no. No. To, jak ona říkala, že že režisér já tak poslouchá, no. A že doma je jiná, poznáme úplně jednoduše, protože má na sobě tu takzvaně společenskou vrstvu džínovou, no. Což je takový režný. Ano. Což znamená, že v té společenské vrstvě je schopná režného chování i přijmout to skákání z okna, jak jste tam říkala, no. Podobně. A ta druhá vrstva, ta takzvaná osobní, to je ta její domácí. No. To je tam, že prostě je úplně jinačí. No? Jsem rád, že si to myslíme oba. Ale ještě má jednu zajímavou věc, no. Kterou nemají všechny dámy s dlouhými vlasy. Jo. Protože když má ženská nebo kdokoliv dlouhé vlasy a vy se s ním bavíte, no. A ona občas neudělá šup, jo, tohle že mě koukne. A některý to nahrazují ještě tímhle. Jo, tak to je to že to jako vyšší stupeň, vyšší level, jo? No. Tohle to. Ale tohle, když na mě žena udělá, tak to chápu, že spolu dožijeme. No, je to jasně, jo. Já vás tady nechám. Ne, já se ptal. A teďko k tomu vašemu, teda. Chtěl jsem se připojit mezi dárkonoše. Ano, to jste hodnej. Chtěl jsem vám přinést knížku. Ano. A chtěl jsem vás přitom poprosit. Nakladatelství pořád po mně chtělo nějaký křest a nějakého kmotra. A mně se to nelíbí, protože křtít se mají lidi. Ano. Ale když jsem zjistil, že vy jste vlastně Jan. A vlastně když jste to zjistil, že jsem Jan? Dneska? Když mě volala dramaturgie před 14 dny. Aha, dobře. A u křtu je důležité ne kmotr, ale křtitel. Když vy jste Jan, jestli byste neudělal křtitele, jestli jste už někdy hrál křtitele. Křtitele a asi nebudu ani. No a takže jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mohl neverbálně, jako Jan křtitel, neverbálně pokřtit neperlivou vodou knihu o neverbální komunikaci. Jako tady teď. Tady teď včil. No tak já ji mimoděčně pokřtím, no. Ale to znamená, že ji zničím a ji poleju, že jo? No já vám dám druhou. Jo. Vy jich máte dost, že jo? No, ještě jsem přemýšlel o obřízce, ale zapomněl jsem nůž. Jako, že bych to křtil obřízkou? Ne, jako může být křest nebo obřízka a ještě tak třetí varianta vítání občánku. Ne, tak to mi připadalo blbý. To je blbý, no. Ale tak já vám to pokřtím. No neverbálně. No tady, Jan křtitel Kraus. No počkejte, a tady to je popsaný. Tak mluví tělo, jedinečný systém vizuálního jazyka, tři axis. Ano. A na to jste si přišel sám. Mhm. A jak jste na to přišel? Když si mě rozčilo, když jsem se otočil a praštil jsem do stromu, otočil jsem se za nějakou ženskou a nevěděl jsem, co mě otočilo. Jo, nevěděl jste, co vás otočilo. Protože nemám rád, když se mnou někdo manipuluje. Aha. A tak, pardon, jak vypadala ta paní? No to kdybych věděl. Aha. A takže jsem pátral a vždycky, jak jsem se otočil za nějakou ženskou, tak jsem šel a přemýšlel jsem, kdyby měla vlasy jiný, sukňu jinou a tak dál. Pak jsem četl různé knížky a protože mám blbou paměť, tak v těch neverbálních knížkách nebo knížka o neverbální komunikaci se vždycky tohle znamená to, no. Tady tohle znamená ano, tohle. Ano. Já si to neumím pamatovat a mě vždycky jako zajímalo, proč. Aha. Proč zrovna tohle. Ano.
Tak jsem pátral, až jsem zjistil, proč to asi je. A je zajímavý, že to asi není nějaký jazyk jako Esperanto, něco novýho, ale že to je něco, co už je dávno, protože podle toho to se dá přečíst, to, co nám říká etiketa nebo dress code. No. Jako podle toho, jak jsem oblečený. Ne, co znamená ten dress code? Co znamená? No, já když jsem byl jako v pubertě, no. Tak mě prostě vadilo, když mě někdo tvrdí, že musíme takové boty, takovou, no, jo, nebo no, že... No, já taky, no. No, no. Že teda, když jste manažer, že musíte mít dlouhý rukávy a bílá, musí jít ven a tak dál. A mně to připadalo jako úplně debilní, no, nelogické. Taky, no. Nebo že dáma, kdyby šla tady, paní Hana, kdyby šla k britské královně, tak jaký by si měla vzít botečky nebo neměla vzít. Ano. Čili tam ona nemá mít špičky volné a paty volné. Ano. Což je přece blbost. No, pokud se na to nepodíváme z hlediska logiky toho vizuálního jazyka, když si vezmeme plosku nohy a řekneme si hlava, hruď, pánev, takže prsty nám symbolizují hlavu. U dvora by neměla mít přirozené uvažování, protože s královnou se má bavit pouze formálně a nemá mít volnou patu, hlava, hruď, pánev. S prominutím dáma s holým zadkem u královny nemá co dělat. No, takže nikam nepůjdete. Je to jasný. Čili vlastně takhle se to dá vysvětlit některé ty věci. No dobře, ale to znamená, takhle přijde někdo jako třeba tady Hanka a vy podle oblečení a gest a podobně se dá svým způsobem hodně přečíst charakter toho člověka, psychologie. Já tomu říkám, že změnami na svém zevnějšku píšem na sebe návod k použití. A když se takhle podíváte, tak si kouknete se na vlasy, je má dlouhé, má, to je přirozený, nebo si ondulujete? To je přirozeně z gumičky. Aha. No? Jak z gumičky? No, že si tak uděláte drdol a ono vám to tak zůstane. A to jste si dělala schválně, nebo ne? No, to jsem si ráno sepla a ono to tak... Ono tak zůstalo. No. Ono ale nemusí mluvit pravdu. No to já vím. To je pravda. No ne, tak... Teď nevíte. No vím, protože... Hele, pan doktor to zná dobře. Tak mluví tělo, takže... No řekněte, pane doktore, tak co? Tak se podíváte, jak uvažuje, pak se podíváte, jak se chová zhruba. Ano. Ale je na ní sympatická jedna věc, kterou už nevídáme u mnoha žen. Mm-hmm. Že má šaty. Počkejte, kde vy se pohybujete, že nevidíte na ženách šaty? No jak, když se podíváte do publika, kolik procent žen tady má šaty? No to nevím, já to nepočítal ani to, ale proč? Málo nosí šaty ženy? Málo nosí šaty a šaty znamenají, nebo oděv znamená chování. Aha. A když má ženská šaty, tak to znamená, že má stejný scénář chování v oblasti emocí jako pudu. A když je emancipovaná, tak má třeba sukni, nebo jak ta paní má kalhoty a halenku, takže to znamená, jinak prožívá emoce, bouřlivě a dynamicky a pudy má zlešené. No ale... Ale je to rozdílné. A co když si někdy vezmu kalhoty a někdy šaty? To je to, co jsem říkal svým synům. To jsme věděli, přesně, že jo, co? No, to je to, co jsem říkal svým synům. Dámy, které mají horní a dolní polovinu jinou, tak mohou být víkendové. Dámy, které preferují šaty, tam opatrně, tam to je spíš jako na dlouhodobější závazek. Čili dneska na dlouhodobější závazek. Oblečena. Jo. No dál. No. Tak viděl jste to gesto, jo? No. No, co to bylo? Modlí se. Zajímavé bylo spíš to gesto, jak si šoupla tu sukni dolů. A to dělají ženy hodně. No. Oni se bojí, že jí mají moc nahoře. Sukně scénář. Takže scénář si šoupá dolů. A proč si šoupá scénář? No, protože má strach, že by její nohy mohly něco dělat. Víte, co bylo zajímavé? Díval jsem se, nevím, jestli to bylo posledně nebo předposledně, jak tady byla ta paní violončelistka. No. Tak tam měla zajímavý úbor, krátkou sukni, dlouhou sukni. A když se bavila s váma, tak tady seděla.
ladně přihozenou nožku přes nožku, ano. Hezky nohy. Takže s váma byla živočišná, ale když si přesedla, šup, a zakryla scénářem. Takže se jí dalo opravdu věřit, že říkala, že je introvert, ale že umí se odprezentovat. Aha. Dobře, takže to, ona si posunula scénář dolů. No. Čili a to proto, že neví, co ty nohy provedou. No jasně. A to by taky mohla odejít třeba. Se na něj podívejte, no. Tady máte, jak tedy postupovat. To no. Znamená, vy tady máte i takový návody, jak toho člověka si číst. Mm-hmm. No tak taková jednoduchá metoda. Tak... Sedím ve vlaku proti mně. Sedí ženská, jedna má kruhový náušnice a druhá má podlouhlý náušnice. No. Kterou si vyberete? No snad kvůli náušnicím si ji nebudu vybírat. Že bych řekl, já chci ty kulatý. Jako... Tak jsou, jsou dvojčata a jedna má kulatý náušnice a druhá podlouhlý. No to bych ji musel vidět. A obě dvě teda v tomhle případě. No. No ne, řekněte mi, co tam je za varování. Teda. Varování je, a to je, to bych opravdu, myslíte si o té metodě, co chcete, ale... No já to si rád poslechnu. No. Kulaté náušnice, takové ty kruhové náušnice, no. Znamenají, že je ochotná ta ženská se sebe obětovat. A já tomu říkám, má pozemek a hledá investora. Jo, vy jste romantik. Ano, právě. A ta, která má podlouhlé náušnice, ta má plán a hledá ten pozemek, na který by to postavila. Čili proč je kruhová náušnice průšvihová? Protože ta holka je ochotná jít s tím, kdo jí dá nějaký nápad. Či kdyby já měl takovou dceru, tak s tou si sednu a budu do ní hučet, aby si něco našla, protože u tohoto typu děvčat, které mají ty kruhové náušnice, velice záleží na společnosti, ve které se pohybují, protože jsou náchylní udělat blbost. No ale tak rozumíte, no? Kulatý náušnice nosí polovina žen. No však ty jsou ochotný hledat. Já vím, a teď se mi zničil... Teď jste mi zničil pohled na ně, takže já když si pojedu ve vlaku, tak řeknu, chuděro. Já nejsem investor. A když tak ne do tebe, ty kroužku. No, no správný. To je něco jiného. A tahle ta je dobrá, ta s těma podlouhlejma. Te se musíte zeptat, co má vylíhnutý o hlavě. Že ta zase přesně ví, co chce? Jo takhle, na co myslíš? No, ano, vlastně. Jo. Co čumíš? A ona řekl, co čumíš? No jasně. No tak ta vaše metoda je objevná teda. Že no. Co čumíš ty s těma návrhy? No. No ale tak vy tady říkáte, že si to můžu otevřít, takže náušnice třeba. No co, tak u chlapa, co u chlapa? No tak chlapi jsou většinou uniformy, se tak dívám na vás, jo, to je... No tam kvůli tomu pořadu, víte? No to já vím, no. Jinak já jsem jak páv oblečený. Jo. No ne, ale tak co u chlapa je nějaká indikace, nějaký znak? Bázanka. Bázanka. No. Když ji nenosí, tak je, když ji nosí, tak je to kravaťák. Jasně, no. A jaký rozdíl mezi kravaťákem a motýlkářem? To nevím. Motýlkář zná víc písniček, ne? Ne? Motýlkář je víc ukecanej. Jo. Přezdůrazňuje komunikaci. Výrazně. Aha. A kravata má takzvaný exekutivní ráz, že ukazuje, spojuje to, co říkám, kde má končit kravata na opasku. Čili to je klasická exekutiva, to, co říkám, mám taky udělat. Aha. No, takže vy jo. Na tu exekutivu nejste, protože jste normálně svobodomyslný, je to na vás vidět. A dokonce tak, že nemůžu mít ani motýlka. No. Jo, čili to, no dobře, a tak... A když má někdo zase takovej... A co když má šátek, chlap? Některý mají šátek. Tady takový. Víte, co takový? Jasně, tak to jsou takový ty zdobné řeči, no. Jo. A je tam něco taková indikace určitýho nebezpečí nebo nepřátelství? Nebo... Ne? To nepoznám, nevím. No ne, ale co, ještě, když jsme u těch chlapů, tak je zajímavé, když se na vás dívám, takže je otázka, jestli má sako a má je otevřené, nebo ne, nebo má zavřené. Jo, když tady... s zavřeným se nedá sedět, že jo?
No, tak jako viděl jste tady spoustu, kteří seděli v zavřeným. Aha. A je zajímavý, že on, kdy tady byl pan Přeučil, nebo jak se jmenuje? Ano. No, a jestli jste si všiml, on vždycky, když se stoupnul, automaticky zapnul sako. Zapnul, jo, jo. Vždycky. Ano. To znamená, že tu společenskou vrstu, že on je opravdu ano. Společenský a že to nemá hrany, že to je v něm. Že to má v sobě. Třeba boty. Hrajou boty roli? No. No to vím, že hrajou jako... Ale jakou? Jako to je jasný, že zimní boty jsou zimní a hřejou a tam tyhle, ale... Jasně. Třeba ženská na podpatkách, žena na podpatkách. No, žena na podpatkách je zase průšvihová. Zase průšvihová? No, protože zase jsou to podpatky. Jak má podpatka kruhový dolák, nejdi domů. To je podržku. No, přesně tak, no. Ale... Čili nějakou s lodičkama, bez náušnic, s plihlou, ale musím dodržet ten... Tadle nemá, paní Hana nemá ty, jak se jmenujou, ty podpatky. No. Takže to znamená, že v této roli je realistická, naprosto v realitě. No. Když jsou ty podpatky, tak zase máme hlava, hruď, pánev. A vy máte všude hlavu, hruď, pánev? No tak jasně, rozum, cit, put, no jasně, protože je tam ta trojka, tři axis. No dobře, nemůžu si říkat u všeho hlava, hruď, pánev, všeho, vezmu flašku piva, hlava, hruď, pánev. No jasně, no. A máte celostní kontakt. Však tam máte, pod hlavou máte hrdlo, ne? Tak to tam má hlava. No, je to dobrý pro chlapa. Mi nařídil tady pan doktor Krejčí. No, hlava, hruď, páne, nazdá. No. Hrdlo do hrdla, no hrdlo jasně. Do hrdla, no, do pánve ten spodek a jasně, no. Do hrudi ten prostředek. Ano, jasně. No ale tak ještě jsme to nedopověděli. Vysoký podpatky mě zajímá. Vysoký podpatky, víte, kdo nosil první? Ne. Která profese? Ta, která plní sny pánům. No. Ty první nosili vysoký podpatky. Ano, protože ta pudovost se vzdaluje těm obecným pravidlům. Co vy děláte? Jedno z vašich kresb. Ne. Jak tady vždycky se takhle podržíte? No. Ne takhle. Takhle. No, tohle děláte. Tohle, jo. No, to když přemýšlíte, představujete si něco. Jo, tak no. Dělám takhle. No jasně, vždy si to nevšim. Ne. Tak já se na rozdíl od vás na sebe nekoukám. No. Ale hlava, a to je co? Hlava, hruď, pánev? To je ne, hlava. To je vrchol hlava. Hlavy, to je hlava. A kdybych dělal takhle, tak... Tak je to tak tam. Se mi líbí. Třeba takové věci jako kapesník, šperky. No, třeba já nevím. Mám to pozorovat jako? No. Jo. A zase, když jste se ptal na to, co je nebezpečný, no. Tak dáma, která má moc šperku, šperky jsou prostě doplňky, ano. Pomočka benefity, takže ženská, která je ušperkovaná, bude finančně náročná. No, to je jasný, když to sbírá. Že... Ono se dá teda zjistit, je to zlato nebo šmuk. Protože ta s tím šmukem je nalevnější, že jo? No a s tou budete postupovat jak? To je stačí pochválit. Jo. Květnatě, no. To je nádhera, jo. Že? No. Jo? To umíte, a to jí no. Jako, no, to jí no, jako no. Rozproudí. A když někdo takhle nemá šperky, no. Tak tam je háček v čem? No nevím, se proto blbě, jsme vás pozvali. Se blbě kupuje a to musíte přesvědčit. No a zase to může přijít levnějš. No jasně, úplně zadarmo, ale musíte přesvědčit. Jo. A co by je takový vodítko, jako kudy přesvědčovat třeba? No, tak jednoduše, podíváte se na vlasy. Vlasy no. Má dlouhé, čili živočišné, má je kudrnaté, čili víceznačné. Barvíte si je nebo nebarvíte? Nebarvím. Pravdu. Jste u doktora tady. Odbíráme ordinaci. Co udělala? Udělala tři gesta. No. A ty vlasy teda protáčí teďko hodně. No. Takže hrabala se zase v té spodní části, čili přemýšlela opravdu o něčem pudovém. A ráda by vás poslala do pána. Miroslav Krejčí.